Kam? Na drevo. Ešte do piče. Čo? Nemám br... Nemám. Choď na drevo, choď do piče. Jebera. Psi? Že ti holka vykouří? Dal bys jí potom pusu? Jo? To je a nemrdlej, kámo, on ještě ani neví, co to je holka, vole. Antibakteriální mydlo. On holky vidí jenom z okna, co ty žere Minecraft. To bylo, taky ta trápné, jak tráky. Čo? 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 K nám a Anchor bude bydlet sám, protože s ní nechce hrát. A si budem bývat, tak ty kokot jebaný. Počkej, to by to nevypadlo. Au, čudáku. Dával jsem tam kameň. Tak připomíná, Kajzer, proč kameň? Video, ty píčo. Já jdu na jídlo. Hej, Kajzer, si, jídlo. Hej, ty jsi to si viděl, jak si netypek dával toto skleničku, to vidíte, mu to prasklo v ryti. Hej, aj ty krávy, co? Mám, že si dával skleníčku do lidi a praskal mu to v řidi. Nejde ani o to, co se mu stalo, jde o to, že když přijde za tým doktorom a pově mu, co se stalo, víš. Píchal si ale pohár do ruky. Anke. A prosto... Pově do toho. Já nemůžu dýchat. Je pohár, skleníčku, idiot. Hej, a s vínkom, ne? Hej, a mám ďalšiu vesnicu, mám ďalšiu vesnicu. Tak si ustrieť do prdele. Hej, Anchor, do ryti. My nejdem spát, vole. Ne, my ideme do 6 ráno. My žijeme non-stop. Ty máš hlava. Ty máš hlave, co rá... Co rá... Vypadne mne. Hej, čo... To, co mám na hlavě? Solárny panel, ty koko, to vás nabíjaš. Solárny... Ty kaj, zase máte doma na záhrade, query, nie? Query! Query! Anchor má na záhrade solární panely, aby mu to přidávalo FPSka do Minecraftu, ale... Že co jste dělal, malý muži? No, pchal jsem si tepůsku mavku do rytí. Blá mi zima!